Ukončete prosím nástup, dveře se zavírají. Příští stanice Prosek. Prosek. Vystupujte vpravo ve směru jízdy. Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Příští stanice Střížkov. Střížkov. Vystupujte vpravo ve směru jízdy. Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Příští stanice Ládví. Ládví. Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Příští stanice Kobylisy. Kobylisy. Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Příští stanice Nádraží Holešovice. Přestup na linky S a další vlakové spoje. Nádraží Holešovice. Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Příští stanice Vltavská. Přestup na linky S a další vlakové spoje. Vltavská. Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Příští stanice Florence. Přestup na linku B. Florence. Přestupní stanice. Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Příští stanice Hlavní nádraží. Přestup na linky S a další vlakové spoje. Hlavní nádraží. Vystupujte vpravo ve směru jízdy. Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Příští stanice Muzeum. Přestup na linku A. Muzeum. Přestupní stanice. Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Příští stanice IP Pavlova. IP Pavlova. Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Příští stanice Vyšehrad.
Vyšehrad. Vystupujte vpravo ve směru jízdy. Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Příští stanice Pražského povstání. Pražského povstání. Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Příští stanice Pankrác. Pankrác. Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Příští stanice Budějovická. Budějovická. Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Příští stanice Kačerov. Přestup na linky S a další vlakové spoje. Kačerov. Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Příští stanice Rostily. Rostily. Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Příští stanice Chodov. Chodov. Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Příští stanice Opatov. Opatov. Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Příští stanice Háje. Háje. Konečná stanice. Prosíme, vystupte. Terminal station. Please exit the train.